jsi začal komentovat, měl jsi nějaký svůj vzor komentátorský, co jsi říkal, takhle bych to chtěl dělat, jako to dělá on? Já jsem nechtěl nikoho kopírovat, takže neměl jsem vyloženě vzor typu, že bych to chtěl dělat přesně tak, jak to dělá on, ale samozřejmě v České televizi jsem měl to obrovské štěstí, že ta redakce není redakce, která by vznikla na zelený louce, takhle se proměnilo přesilovky. Že to není redakce, která by vznikla na zelený louce, to je redakce, která má svoji tradici a v podstatě vždycky jsme se měli od koho učit. Já jsem se učil od Petra Vichnera, od Roberta Zárovy, od Vládi Drbohlava, od prostě lidí, se kterými jsem třeba komentoval, se kterými jsme se postupně dostali, od Tomáše Jungwirtha. To bych hrozně nezapomněl, protože to byl úžasný člověk, který mě taky hrozně pomohl vlastně při začátcích mý kariéry atletického komentátora, a to vlastně přesto, že já jsem vlastně s atletikou začal právě tak trošku jako záskok za něj, protože on měl nějaké osobní problémy, kvůli kterým musel skončit v České televizi s komentováním. A vlastně narychlo se hledalo, kdo by to mohl dělat, což byl právě taky jeden z důvodů, proč jsem se já vlastně dostal ke komentování takhle rychle, protože ona zase standardně ta komentátorská cesta tak úplně rychlá není. A měl jsi už za mladá třeba nějaký takový ambice, že bys tohle jednou chtěl dělat? Od malička jsem byl upovídaný, ale jako už samozřejmě jako každý sportovec jsem si říkal, že třeba komentování by bylo taky fajn, ale nějak jako, že bych k tomu víc tíhnul, že bych nějak k tomu spěl, to ne. Já jsem spíš opravdu viděl svoji budoucnost ve fyzice, v matematice, v podobných oborech. A to komentování vlastně přišlo trošku náhodou. Je pravda, že jsem třeba k tomu měl i jistou průpravu tím, že jsem dělal recitační soutěže, takže já jsem docela v tomhle měl výhodu, že jsem uměl mluvit. Ale říkám, jako to, že jsem komentoval, to vlastně byla velká náhoda daná tím, jak se to sešlo. A měl jsem spoustu dobrých učitelů, takže ne přímo, že bych jako měl vzor typu chci být jako tenhle, ale měl jsem, že jsem se z každého chtěl vzít něco. Ty jsi díky své práci navštívil řadu nespočet sportovních událostí a včetně toho taky několik olympijských her, několika olympijských hrách. Prosím tě, to bych musel spočítat, ale je to, ono se to počítá docela snadno, protože od roku 1996 jsem nechyběl ani na jedných letních a zimních hrách, takže to asi každý počítá sám, to celkem není takový problém. První olympijský hry byl na Atlanta 96, to první zimní olympijský hry byl na Ghana 98, což je další z těch obrovských momentů, kdy jsme se o nich bavili, protože, jak jsem říkal, tak já jsem žil hrál hokej a já jsem ročník 1971. To znamená, já jsem ročník, který se už na ledě od malička potkával s hráčema jako Reichl, Ručinský, Schläger, Patera, s Jardou Jágrem jsem proti sobě hrál od mala. Protože on byl ustaršovaný o dva roky a rok. Takže tam hráli kluci, který jsem znal, který, se kterýma jsme se znali, který jsme prostě nějakým způsobem se třeba i potkávali v různých výběrech a tak. Takže i z tohohle důvodu, a já jsem vlastně celý to finále prožíval přímo u jednou plochy. Protože jsem tam byl vlastně několik jako komentátor, ale byl jsem jako reportér. Teď jsem se zasněl. A teď možná, byla doba toho Golmana. Teď jsem se zasněl na Ghanu a přestal se bránit, no vidíš.